Dobrý den dámy a pánové, já vás vítám u dalšího podcastu Alisček. Moje jméno je Honza Březina a dneska, dneska tady mám dvoje sluchátka, kterými vystřelili mozek z hlavy. A jsou tři typy produktů, nebo jsou tři důvody, proč si můžete nějaký produkt koupit. První důvod typicky je to levný, což chci ušetřit, chci, aby to bylo co nejlevnější. Tohle není ten případ, což asi tušíte. Druhá možnost je, že hledáte jako nejlepší poměr výkon cena. Což znamená, už úplně nehrajete na tu absolutní cenu, jde vám o to, abyste měli prostě pocit, že jste dobře investovali peníze. Tady už se blížíme. No a pak je třetí typ produktů, který, který mají něco navíc. Mají takový ten jako příběh. Jsou tam ty emoce, je tam něco prostě, co nedokážete úplně jako popsat a vysvětlit, ale, ale je to tam. A to se mně stalo se sluchátkama od Bayer Dynamiku, který se jmenují Lagoon ANC. Tyhle sluchátka jsem poprvé měl na uších v lednu, přátelé, což je 8 měsíců. A na veletrhu CES v Las Vegas, kde měli nějakou premiéru, byl to předprodukční vzorek. A stalo se nečekané, já jsem se jako upřímně trošičku zamiloval. Jo, doma nám to trošku dělalo chvilku problémy, pak jsme si na to nějak jako zvykli i s manželkou, takže jako dobrý, a po dlouhých, dlouhých měsících čekání a Laguny dorazily do regulérního testu, což znám, mám tady produkční kus a jsou to sluchátka, které mají aktivní potlačování vnějšího ruchu, což poznáte podle toho ANC, tudíž jsou primárně určený pro cestování a nebo pro pobyt jakoby v hlučném prostředí takže mají docela jako šikovně tvarovanou a, tu krabičku a v který se to převáží to je docela jako hezky vymakaný, jsou tam takhle složený a mají tady takový jako zvláštně udělaný poutko, kam si můžete dát kabeláž, pokud chcete, že je můžete používat jako bezdrátový i jako drátový, případně si se můžete narvat i nabíjecí kabel, nevypadá to úplně elegantně, na druhou stranu ty kabely nestratíte, většina těch firm tam má jenom nějakou jako kapsičku, z který to jako rádo vypadává, takže tohle se docela jako Bayeru podařilo, jsou poměrně nízká ta krabička, má snížený ten profil, OK a, z toho vyndáte tyhle ty krasavce. Takhle vypadají laguny a za mě je to prostě úžasný produkt. Neříkám, že je úplně dokonalý, ale prostě sedli jsme si. Sedli jsme si subjektivně, nádherně, prostě na první poslech jsme si sedli a od té doby je to jenom lepší a lepší. A teď se vám pokusím vysvětlit, proč to tak je. První věc, která je na těch sluchátkách zajímavá, je to, že jsou jako velmi příjemně a dobře skladný. Takže když cestujete, tak, tak můžou být jako velmi maličkatý, a což je dobře. A druhá věc je, mají krásně tvarovaný pohyb. Všechno, co potřebujete, takže nádherně sednou na hlavu. Vezmete, nasadíte, srovnáte, nádhera. Krásně sedějí. Mají neuvěřitelně příjemný ten kožený materiál těch náušníků. Který za mě osobně nabízí nejlepší poměr mezi tlumením vnějšího ruchu a, a utěsněním, což znamená pocením se a přehříváním se uší. Tohle jsou jedny z mála sluchátek, který můžu mít na hlavě třeba 3, 4, 5 hodin v kuse, když letím někam letadlem. A nemám pocit, že, že by se mi potili uši, což je vynikající. Jo? Takže ten materiál zvolili příjemně. Je to taková velmi příjemná kůže, heboučka, super. A je tady senzorický ovládání. Víte, že já senzorický ovládání moc nemám rád. Oni všechno, co se týká ovládání, dali na pravou stranu, na ten pravý náušník. Vlevo je jenom anténa pro NFC na rychlé párování, což my s iPhonem stejně neuděláme, takže levej je tak jako za mě pasivní. Tady vpravo jsou fyzické tlačítka, kde máte zapnutí a párování, jasný. A co je strašně hezký, je tohleto svícení, kde vy vlastně rozsvítíte a poznáte, jak je na tom baterka. Případně, když necháte ty sluchátka chvilku ležet na stole a zvednete je, tak vidíte, kde je pravý a kde je levý sluchátko, což je taky jako docela zábavný. A dokonce si můžete nastavit barvu, kterou se vám hlásí, abyste si je poznali, když jich máte víc v rodině. Takže jsem si nastavil pěkně svítící zelený, abych si je poznal. Takže a to je v pohodě párování Bluetooth 4.2, což není úplně high-end, ale mají aptX low latency, takže když máte něco lepšího než iPhone, tak si můžete užít opravdu jako krásný Bluetooth zvuk a s minimálním spožděním. My jeden v AAC, OK, jsme na to zvyklí. Vedle je tlačítko na přepínání toho potlačování vnějšího ruchu a to má tři polohy. Vypnu to, jasně. Pak je poloha číslo jedna, kdy to potlačuje primárně takový ten běžný ruch typu kancelář nebo prostor, kde se pohybují lidi. A, a pak je tam režim dvě, který je primárně určený do dopravy, což znamená to hučení motorů, u letadel, vlaky a, a podobně. Takže můžete si vybrat jeden ze dvou režimů. Je to a, věc, která je příjemná. Dneska už někteří výrobci jsou dál, takže třeba Bose má u těch nových NC700 10 režimů, 10 úrovní nastavení, ale za mě dvě jsou super a, a funguje to pěkně. StereoJack, USB-C nabíjení, super výdrž 24 hodin s ANC, -čkem, přes 40 hodin bez ANC. -čka je dneska takový jako lepší standard, není to nic, z čeho byste padli na krovky, ale není to nic, co by vás omezovalo. Takže dobrý. Když se vrátím k tomu senzorickému ovládání, já ho nemám moc rád, protože vždycky ty senzory jako svádí k tomu, že si náhodně budete jakoby mačkat ty tlačítka, nebo ty, ty, ty plošky, a ono to něco bude dělat. V tomhle Bayer udělal velmi dobrou práci v tom, že vlastně eliminoval a, ty náhodný doteky, protože jeden dotek nestačí na to, aby se něco dělo. Jo? Což znamená, když chci pustit, tak dvakrát poklepám. Když chci zastavit dvakrát, poklepám. Když chci zvýšit hlasitost, přejedu ze spoda nahoru, když chci snížit, tak směrem dolů. Pak je tady následující písnička zpátky a, a podobné věci. Takže vždycky je to buď gesto, anebo poklepání. Takže se vám nestane to, že tím, že si nasadíte kapucu, tak se vám vypne písnička nebo něco podobného. Takže za mě mechanický tlačítka by byl ještě o trošičku lepší, ale za, ten, za ty skoro tři týdny, co se s těma sluchátkama hraju, se mi nestalo, že bych si je náhodně zapnul, přepnul, vypnul nebo něco podobného. To se neděje. Jo, takže máme tady hezký barevný coding, máme tady dobře udělaný mechanický tlačítka na pravé straně a máme tady senzorické ovládání, který je relativně bezproblémový. Ty sluchátka jsou komfortní, a rozumně se ovládají, mají rozumnou nálož elektroniky, ale to je furt všechno takový jako OK, to už jsme tady měli, to je spousta značek, jo, který tohle umějí. To, co je úžasný, je zvuk, který tenhle ty sluchátka nabízejí. zvuk je samozřejmě jako velmi subjektivní, každému se může líbit něco jiného, někomu se líbí i někomu boze, někomu jakákoliv jiná značka. Já musím říct, že mě dostal Bayer Dynamics. Ten zvuk je čistý, krásný, krystalický, prokreslený a je tak jako na hraně referenčnosti. Já si myslím, že laguny si nehrajou na referenční sluchátka. Je tam znát lehou lince, když zapnete to ANC, tak se trošičku změní středy, ale ten zvuk je je melodický, je, je takový muzikální, je takový zábavný, je to, je to, prostě strašně příjemný poslouchání pro mě. Zejména a pokud posloucháte rock, a pokud máte rádi klasický pop, a pokud si občas pustíte něco tvrdšího, je, je, to strašně hezký. A tím to teprve začíná. A v aplikaci, kterou vám Bayer Dynamics dodá, která se jmenuje My, M tvrdé I, a máte možnost si vytvořit svůj vlastní zvukový profil. Což je proces, který není úplně zábavný a jednoduchý. Musíte být někde, kde je hodně ticho, nasadíte si sluchátka, oni vám pouštějí různé frekvence a vy vždycky držíte prst na displeji svého telefonu, dokud slyšíte tu danou frekvenci, pak ho pustíte, pak vám pustí další a tak dále a tak dále. Což znamená, máte to tak minutu až dvě usilovného soustředěného poslouchání, a když to uděláte, tak oni vám vytvoří váš vlastní zvukový profil toho, jak vaše pravý a levý ucho slyší, co slyší víc, co slyší méně, a podle toho personalizují váš zvuk. A ten výsledek, aspoň v mém případě, je strašně příjemný. Není to dramatická změna, že byste najednou slyšeli úplně jiný uh, jiný zvuk, což je dobře, to znamená, že nejsem úplně hluchý, ale zároveň najednou zjistíte, že ten zvuk je jako, jako prokreslenější, že tam slyšíte zejména v mým případě teda ve, ve středech jakoby víc detailů a najednou si víc tu hudbu užíváte. A to je věc, která mě na těchto sluchátkách dostala. Takže jsou příjemný na cestování, což je pro mě důležitý. Mají nádherný zvuk, a což odpovídá mimochodem té cenové kategorii někde kolem 10 tisíc. A jsou dobře konstrukčně udělaný a mají zábavnou apku, mají zábavný led po který je třeba vevnitř. Takže když si to dáte na uši, tak vám to nesvítí jako vánoční stromeček, což řada sluchátek dělá, ale, ale vy jenom víte, když je vezmete do ruky, co se děje nebo co se neděje. Takže to je za mě něco krásného. A, a zvukově je to bomba a musím říct, že moje uši byly v nebi. A pak distributor udělal velice zákeřnou věc a pučil mi, to je věc, kterou jsem si rozhodně nekoupil, ale která je nádherná, tohleto, a tuhletu věc. Uvnitř jsou sluchátka, to asi tušíte. A jsou to konkrétně Amirony. A jsou to a obrovský poslechový sluchátka, který jsou o, o řadu vejš, než jsou Laguny. Jo, za laguny dáte 10, tady za to dáte zhruba 15, pokud to chcete. Nejsou to sluchátka na cestování, nedají se skládat. Tady ten nádherný semiš, který krásně izoluje, by určitě při cestování trpěl. Nemají aktivní potlačování vnějšího ruchu, nepotřebují, protože se očekává, že si sednete do křesílka, nalejete si něco dobrýho, nasadíte na uši. Oni vás krásně odizolujou. A vy si užijete zvuk, který je prostě wow. Za mě tohle jsou sluchátka, které mají jako výrazně nejlepší bezdrátový zvuk, který jsem kdy zažil. A když tam přidáte ještě drát, tak přes ten drát samozřejmě ještě slyšíte ještě o kousek lepší zvuk. Takže přestože nejsem hifista, tak jsem rád, že tam ten rozdíl slyším. Ty sluchátka jsou Úžasný. Jsou jako strašně příjemný materiálově, jsou mohutný, to je jasný, protože uvnitř jsou uh, měniče Tesla, což je pojem v audiu. Uh, nádherně sedějí, nádherně si je vytvarujete. Uh, jsou tady takovýhle krásný retro kabely, což, což za mě je jako strašně dobře, jo, protože vám to dává takový ten jako audiofilský pocit. <laughs> a, a opravdu jako strašně krásně hrajou. Takže za mě značka Bayer Dynamics je něco, co se stalo velkou srdcovkou. Mám rád Beoplay, což je taková pěkná střední komerční třída a, a musím říct, že Bayer Dynamics mě jako velice dostal zvukově, provedením, funkčně, tím, tím co ty věci umějí, jsou to, jsou to drobnosti, ale i ta apka je hezky udělaná, což na tradiční audio firmu je obrovský úspěch. Jo. Většinou ty audio firmy umějí dělat ten hardware a neumějí software. Tady v tom případě i ta aplikace je jako velice hezky udělaná, takže upgrade firmwareu je bezproblémový, rychlej, přímočarej. Nastavení těch sluchátek je jasný, přímočarý. A to vytvoření zvukového profilu je, je strašně příjemný. A, a musím říct, že Laguny, jsou v tomto okamžiku pro mě jako nejoblíbenější sluchátka, co tady mám a víte, že jich tady nemám úplně málo. A, a pokud byste někdy chtěli slyšet opravdu jako ultimátní bezdrátový zvuk, a, tak Amirony jsou ještě jako o level vejš. Mají stejný a, senzorický ovládání, mají zase klasicky USB-C čko, a, jacka a, a jsou, jsou fascinující. Jo? Pro mě tyhle ty sluchátka třeba nemají smysl, protože jednak a jsou to trošku vyhozené peníze pro mě, a už je to jako hodně peněz. A, a já hlavně potřebuju sluchátka na cestování, což tohle rozhodně sluchátka na cestování nejsou. tohle jsou sluchátka na jako domácí pohodu a, a, a jsou, jsou úžasný. Takže přátelé Laguny a Mirony, pokud se chcete na cokoliv zeptat, tak mi napište dolů do diskuze. A já za to budu velice vděčný a pokusím se odpovědět, pokud budu. Vědět a teď budou zase samozřejmě další témata, protože nás čeká eplý týden, v úterý budou představeny novinky, takže určitě se budu věnovat teplým novinkám, ale už mám vyhlídnutý další sluchátka, na který by se za 2-3 týdny mohlo dostat a, a bude to stát za to, a, takže zachovejte mi přízeň, budu se těšit a, na vaše otázky a komentáře. A nezapomeňte, do pátku máte poslední možnost vyhrát cestu snů do Kalifornie do Apple se mnou v lednu a na CES 2020, kde si budeme moc poslechnout spoustu nových krásných sluchátek. Takže a dole pod videem je odkaz a pokud ještě nesoutěžíte, tak rozhodně soutěžte s náma. Mějte se krásně a ahoj.